Tak. Dobrý. Takže dneska tady máme opening. Jo. Že jo, kluci? Opening. Monstru. Jo, Red Bull. Ty vole, taste jakoby dáme. Monster Energy. Dvakrát tady. Máme bílej a Red Bull. Juice, oranžový. No, já mám normální normální Red Bulla, ale zítra budu mít MTBčkový jakoby normálně. To uděláme, sexy. uděláme opening ještě. Počkej. Nahrávám vůbec. No, nahrávám. Dobrý. Tak. Okay. Tak počkej, sound effect. Na video, počkej. Jo. Pojď mi držet mobil, jakoby. Podržím to. Musíš, ať to tam je vidět. Úplně. Tak jo. Tak. Teď. No, teď je, ukaž se. To bylo úplně nejlepší, jakoby. No, ty vole. Oh. Tak dobrý. Tak jo, tak taste test. Tak, já jdu první, jakoby. Jo. No, takže jako vůně úplně nejlepší, jako Red Bull klasický. Němka, teď ty. Budem hodnotit od 1 do 10. No, jakoby úplně, já zapomněl mluvit do mikráku. Kolik z 1 z 10? Ty vole, takže to Jo, takových 8 dávám. já dávám 10, protože je klasika. Red Bull, no 8. Ty vole. 8, no taky bych dal. Tak to byl Red Bullek, jakoby. Je mobil Filipovi. Tak. Ten ve prostřed. Taste test. Je to dobrý, kámo. Dám tomu tak 9 z 10, jako no. Tak to seš hustej. Já už jsem dneska tady ten jeden měl, takže vím, jak to chutná, ale musím pro video. Ale 8,5. Tak ty vole, teď já. No tak samozřejmě jako taky 10 z 10, jako já mám všechno rád. To vychutná všechno. Tak, teď poslední, No. bílej. Samozřejmě bez cukru, takže to nejlepší si myslím. Ale chutná o trošku líp než ten oranžový, takže Ten bílej, co čekáš? 9,5. A? Taky bych řekl, no. Taky takových, no. Já dávám 9, no je to lepší. Je to, Lukáš, teď je to jako vychlazený. král světa, vole. Budu muset vypípat všechny ty slova. Moc sladký na mě. Takových 9. I to je bez cukru. No a co? Sladký tak či tak. Já se poholil. Tak jo. No. Počkej. Počkej, ještě všechny ukážeme. Tak. Všichni 3 vedle sebe. Tak. Náhled pro video. Ty vole, tak kucí ta holčičky, vole. To byl jakoby taste test. Final Beko. beko. Filipe uhni. Final beko. Ty vole, gangster to je, ještě nejlepší Svek, dres. kámo, svek. Ty vole. Tak to by bylo pro tohle video všechno, díky, že jste se koukali a čus. Čau.